OK, takže čau lidi, já jsem Riec, vítám vás u tohoto videa. Dneska, tak to nebude úplně Robloxík, protože vám něco potřebuju říct. Tak jsem to zapnul Subway Surfers, abyste se to úplně nenudili a utržili pozornost. Nuže. Potřebuji vám říct něco velice důležitého ohledně mého kanálu. Možná jste si všimli, že videa vycházejí jakože fakt málo. Za to se vám moc omlouvám. Prostě nemám videa, mě nejdou zase tak rychle vydávat, protože já teďka se hodně soustředím na nějaký věci, o kterých vám úplně říkat nechci. Učím se editovat a ještě mi to tolik nejde a docela ještě mi to úplně nejde a celý dny na to, abych jenom natáčel, fakt nemám. Takže když budu mít čas, tak natočím video, takže pokud byste mě občas viděli, že nebudu třeba chvilku vydávat videa, znamená, že toho teďka mám v životě moc a že prostě nestíhám vydávat videa. Snad to chápete, ale to byla první věc ohledně vydávání videí. Druhou věc, kterou jsem vám chtěl sdělit, je to, že končím s Robloxem. Ano, už tu neuvidíte, úplně se bojím Roblox. Mám v plánu, že uvidíte tu převážně Fortnite, protože teďka mi extrémně začal bavit Fortnite, takže uvidíme, pokud to bude Fortnite, samozřejmě, pokud zase někdy budu chtít, možná se k Robloxu vrátím, jo. Jen abyste věděli, že abyste se nedivili, kam zmizel Roblox, tak teďka tak to chvilinku nebude. Do toho jsem spustil novou animovanou postavičku, tak snad se vám docela líbí. Tu teďka bude na každém náhledáku tato animovaná postavička. Bude na každém náhledáku. Tak. Další. Další věc, co jsem vám chtěl říct, je to, že teďka budu chvilinku si právě dávat pauzičku, takže jak budu mít zase čas, tak na to hopnu, jo. Ale nečekejte, že na to nějak rychle hopnu, jo. Já teďka mám extrémně moc práce, takže jo. No, hlavní podstatou tohoto videa bylo to, že jsem vám potřeboval říct o tom, že končím s tím Robloxem, abyste se pak netýkali, kam si zmizel ten Roblox. To samý už reakce na tomhle kanále neuvidíte. Už jsem se začal měnit a na Robloxu už je docela těžké cokoliv najít a točit. Takže už brzy se budete moct těšit na vydávání videí právě už z Fortniteu. Pro všechny Fortnite fanoušky můžete být happy. Všichni Fortniteáci můžete být happy, uvidíte mě hrát Fonko. A chtěl bych vám říct, že Fonko mě docela jde, jo? Ale co bych tak ve Fonku točil, hele. Mám v plánu dělat Fortnite challenge, jo? Uvidíte častokrát nějaký Fortnite challenge, případně možná i ten Robloxík, který občas bude, ale převážně bych se chtěl věnovat Fortniteu. Tak jo, tohle by už asi bylo vše, takže jen jsem vám chtěl tady menší info říct, jo. Tak jo, čau.